Ahoj, já jsem Mikníř, ale většina z vás mě asi zná jako animovanou kočku holku. Dívali jste se někdy do zrcadla a říkali jste si: s tebou bych měl koitus. Ne, to je asi proto, že furt čumíte na Netflix a děláte ze sebou úplnýho... Dělání věcí těžký. Co kdybych vám ale řekl, že je možné vyzkoušet cokoliv? Bez té otravné části, že musíte něco vyzkoušet. Zajímá vás, co se stane, když nebudete měsíc pít kofein? Mhm. Co se stane po 30 dnech posilování? Mhm. Jaký by to bylo nedělat měsíc softcore pro 11letý holky? To je asi na Adama, ne? Mhm. Prožít v 10 minutách cizí 30denní snažení je uspokojivé. Proto jsou videa měsíčních výzev tak populární. Mám skvělý pocit, že dělám něco pro sebe. To znamená, že se inspiruješ a vyzkoušíš to taky? Ne, to určitě nehrozí. Na co se můžete těšit? Každý měsíc jsem pro vás plnil jednu výzvu. A začneme z ostra. Tehle díl už jste viděli? Žádnej problém. Nový díly vycházejí každou neděli na MOL TV. A to dřív než tady na YouTube. Ten první den byl asi nejhorší. Já už jsem od první vteřiny cítil rozdíl v teplotě té vody, ale věděl jsem, že není šance, že bych z toho couvnul, jo? I kdyby to třeba znamenalo, že se měsíc nebudu sprchovat. Což se teda stalo potom, no? Že jsem se měsíc nesprchoval. Tak to určitě ne. Když to nezvládnete v té sprše, tak ono je pak blbý, že člověk přijde o ty zdravotní benefity otužování. A já jsem zjistil, že pak existují jiný způsoby, jak se otužovat. Mě třeba osobně vyhovuje výrazně víc na otužování ten studený vzduch, než voda ve sprše. Člověk se musí trošku připravit, že se na něj budou koukat jako na blázna, že jo? Pane, víte, kolik je věku stupňů, vemte si něco na sebe a za ty zdravotní benefity to stojí asi. Já jsem třeba hrozný závislák na kafe, takže úplně jako kafe, neberte mi ho. První týden budete asi trošku unavený a podrážděný. V druhém týdnu už byste pomalu měli získávat zpátky schopnost pohybovat s předmětama pomocí myšlenky. Třetí týden jsem začal vnímat 8 dimenzí reality. A čtvrtý týden přestávají lidi krvácet z konečníku. To je skvělý pocit. Nemáte náhodou pasivní příjem? Prosím? Jestli nemáte náhodou pasivní příjem? Mám teďka novinu. No, tak to není tím kofeinem. To není tím kofeinem. Já jsem nikdy heroin nebral, takže pro mě tahle výzva nebyla zase takový problém. Nevím ani, kdybych ho scháněl, ale je to jedna z mála věcí, se kterou asi budu pokračovat i do budoucna, protože mě vyhovuje, jak mám čistou hlavu, dokážu se soustředit i na jiné věci, než je heroin. A šéf je nadšenej třeba, že neberu heroin, takže myslím si, že mi to pomáhá třeba i v kariéře. Co se teď pálíte na tý ložičce, to je heroin? Je to heroin. Sociální sítě se ukázalo, že jsou fakt zlo. Já jsem vůbec nečekal, že mi to takhle zkvalitní život. Cítím se takový volnější, oceňuji věci, kterých jsem si předtím nevšímal. Všechno je takový šťastnější. Nemáte heroin někdo? Já jsem se o sobě dozvěděl strašně nových věcí. Třeba, že mě vůbec nebaví meditovat. Ej, Martine, nemůžeš dávat do videa heroin. Můj šéf je hrozný d***l. Zajímavý. Co dobrý, menší gravitace, není tady net. Ale rozuměli jsme si, že to bude na měsíc jenom. Hej, pojďte sem. On si myslel, že měsíc je časový údaj. To je vůl. Já nevím, no, teďka to měsíc a moc žádnou jako změnu necítím, no. Přijde mi, že by to bylo něco převratného, jako... Cítím se asi ohebnější.
Ano, poslední nálezy skutečně nasvědčují tomu, že uživatelé, kteří kliknou na tlačítko odebírat a tlačítko zvonečku, mohou očekávat 10% zvětšení penachymu, jak vyplývá z dat Českého statistického úřadu. Více informací na tomto nebo tomto videu. Pro Radiožurnál Michal van Erne. Můžu už jít pryč.